Tak já vás zdravím dneska z mého oblíbeného parku tady v Readingu, jmenuje se Lima Ranch, můžete se podívat, jak krásné to tady je. Tohle video natáčím už asi po páté, protože vždycky přijde taková vlna silného větru a začne se mi lámat zvuk. Tak snad to teďka už vyjde. Zajímá mě, jak se máte, odkud sledujete a třeba i jestli máte nějaké nápady na nová videa, na nová témata, o kterých bych mohla mluvit, nebo naopak, jestli se mám k něčemu vrátit a jít více do hloubky. Tak mi prosím pište do komentářů, já se pak na to podívám a jsem zvědavá. A nemůžu se dočkat. Tak dneska bych chtěla mluvit a pokračovat v tom, co jsem načala minulý týden, a to bylo, že jsme byli stvořeni k božímu obrazu a Bůh je hodně kreativní, takže my jsme taky hodně kreativní a my máme schopnost tvořit a vymýšlet a inovovat a to všechno můžeme dělat ve spolupráci s Bohem a vlastně přinášet to Boží království sem na zem a ukazovat lidem kolem tu Boží slávu a lásku skrze i to, co my vlastně děláme vlastníma rukama. Jo? A dneska bych chtěla mluvit o tom, že každý člověk má nějaký dar. Každý člověk má nějaké obdarování i od Boha. A my jsme povoláni k tomu, abychom ten dar vzali a abychom s ním pracovali, abychom ho rozvíjeli, abychom ho nenechali sedět, ale abychom prostě ho rozvíjeli, vyvíjeli, pracovali na tom a prostě dobře s ním hospodařili a rostli v tom, v čem to obdarování máme. Tak já jsem se z parku musela přesunout zpátky domů, protože tam tak fučelo, že opravdu nic nešlo slyšet. A tak pokračujeme v tématu. Jak když jsem byla malá, tak například jeden z mých snů byl, že se stanu slavnou známou spisovatelkou, že prostě budu psát knížky a lidem se to bude líbit, budu je kupovat a číst. Jo? Takže jsem si psala deníčky, psala jsem ráda příběhy, ale nevzpomínám si, že bych to nějak někomu moc ukazovala, spíš to byly moje osobní jakoby věci a nikdy jsem s tím moc nešla na veřejnost. A když jsem pak byla starší, tak jsem to všechno dala do šuplíku a už jsem na tom dál nepracovala, už jsem ten dar nerozvíjela moc. A proč? Protože jsem si říkala, já bych chtěla psát na téma Boží přítomnosti, na téma vztahu s Bohem a to by byly asi knížky, které bych psala já. Ale proč by si to lidi měli kupovat ode mě, když já nejsem ani žádný vedoucí v církvi, jo? Já nemám nějakou velkou službu, já nejsem známý pastor nebo nějaký známý evangelista, který má hodně zážitků s Bohem, hodně zázraků a tak. Takže jsem se tak diskvalifikovala, že přece nejsem hodnotná nebo nemám dostatečné oprávnění pro to, abych mohla psát takový styl knih. Vždyť přece jsem byla mladá holka, bez zkušeností a na světě určitě spousta dalších lidí, kteří by napsali mnohem lepší knížku, mnohem odborněji, mnohem více zkušeností. Jo? Takže jsem se takhle diskvalifikovala. A myslím si, že se nám to může dít v životě, že prostě si o sobě říkáme, hele, já to dělat nebudu, protože to už někdo jiný dělal. Nebo proč bych to měla dělat já, když tam ten by to dělal líp než já. A to jsou takové lži, protože mně se líbí, co říká Steve Backlund vlastně z Igniting Hope Ministries. My pro ně s manželem dobrovolničíme už asi 4 roky a jedna z věcí, které on říká, tak je, že nikdo tu knížku nenapíše tak jako ty. Nikdo tohle to neřekne stejně jako ty. A je to z toho důvodu, že každý z nás má takový originální vhled, má originální podpis, jo? Každý nese něco jiného, každý má jiný styl té komunikace, každý má třeba i důraz na jiný detail. Takže i když je to stejné téma, každý z nás by to řekl trochu jinak, každý z nás by to popsal trochu jinak. A to je dobře, protože my se navzájem potřebujeme a my se navzájem doplňujeme. Takže opravdu je důležité, abychom se nediskvalifikovali, že třeba nemáme vzdělání, že jo. Já jsem matka v domácnosti a prostě jsem neměla žádné školy a přesto jsem začala malovat a přesto ty obrázky mluví k lidem a líbí se jim. Jo, a rostu v tom daru. Ale musím dělat postupné kroky. Je to moje rozhodnutí, že chci jít tímhle směrem. Objevila jsem, že tenhle dar mám a teď je moje zodpovědnost, abych se o ten dar starala, aby ten dar mohl růst.
tak co já třeba dělám. Jo, například já jsem si řekla, že jednou za týden se několikrát podívám na videa od jiných umělců, které jsou třeba na YouTubeku a dívám se na různé techniky, na různé styly a prostě začínám mít přehled o tom, jak třeba umění vypadá a začíná se to pomalu do mě dostávat a pak si můžu říct, jo, tak tohle se mi líbí, tohle se mi nelíbí a to, co se mi líbí, tak můžu jít třeba tím směrem a zkoušet to pak sama doma. A tímhle stylem já rostu v téhleté oblasti kreativity. Jo? A potom další level je, že jsem se rozhodla jít z kůží na trh a že třeba postnu ten obrázek na sociální sítě, napíšu k tomu, co mi Bůh o tom obrázku řekl, nebo co jsem prožívala, co jsem vnímala od Boha, když jsem ten obrázek malovala. A ono to opravdu k lidem mluví a lidi mi pak píšou, jo, to jsem potřebovala slyšet, děkuji za povzbuzení, nebo mi třeba napíšou, já jsem zrovna měla sen od Boha a tam jsem viděla tenhle obrázek a teďka ten verš, co k tomu je, tak je úplně do mojí situace. Takže jsou různé příběhy i s těma obrázkama a to je jeden z těch příkladů, že když vy máte nějaký dár ve svém životě a rozhodnete se o něj pečovat a rozhodnete se, aby ten dar prostě rostl, tak je důležité říct si, jo, kde já chci být třeba příští rok, jaké chci mít ovoce toho daru a naplánovat si to a říct si, co musím udělat pro to, abych se tam dostala. A doporučuji začít malýma krůčkama a abychom prostě nebyli přehlceni, aby toho na nás nebylo moc. A třeba si říct 10 minut denně tomu věnuju, ja? Nebo 2 hodiny týdně zajdu do kavárny a věnuju tomuto tématu. A budu v tom prostě konzistentní a budu pomalu růst. No a za ten rok se toho opravdu hodně změní a hodně porostete, že když tomu věnujete každý den 10 minut, tak to je prostě, tam bude ten růst, tam bude to ovoce. Takže popřemýšlejte teď, jaký dár máte vy ve svém životě, napište mi do komentářů, co si myslíte, že je tím vaším darem a na co byste se teďka chtěli v tom období zaměřit, kde byste chtěli vidět to ovoce, kde byste chtěli vidět ten růst a popřemýšlejte, co můžete udělat pro to prakticky, abyste viděli ten posun, abyste viděli to ovoce. Jo, jestli to je 10 minut denně, půl hodinka týdně, ale co konkrétně byste pro to museli dělat, abyste viděli ten růst, tak napište mi to do komentářů, jestli máte nějaké nápady, myšlenky a mě to určitě zajímá. Další věcí, která nás může brzdit od toho, abychom vstoupili do těch darů a abychom jich začali chodit, je, že se bojíme, že uděláme chybu, že se bojíme, že jsme neslyšeli správně od Boha, že se bojíme, že něco pokazíme a že to nebude perfektní a že to nevyjde. A tenhle ten strach nás brzdí od toho, abychom mohli růst v tom, co vlastně máme rádi v těch darech. A ty dary, ty nejsou jenom pro nás. A já už jsem to říkala v předchozích videích. Ty jsou i proto, aby odkryli tu boží slávu, aby prostě rozšiřovali to boží království a aby to žehnalo ty další lidi, co jsou kolem nás. A i když to jsou maličkosti, tak věřím tomu, že to může mít velký dopad na něčí životy, že to může povzbudit a pomoct jim to a prostě požehnat jejich životy. No, nebo je dokonce inspirovat k tomu, aby oni začali dělat věci, které jim dělají radost a jaké dary mají oni sami ve svých životech. Takže to je té inspiraci těch ostatních lidí. A vstoupení do toho pokoje, do té lásky boží a do toho uvědomění si, že to není o tom perfekcionalismu, ale je to o té důvěře v to, že Bůh se o nás postará, že on nás vede. A chtěla bych, abychom odbourali takový ten strach z toho, že co když já to teď pokazím a Bůh se na mě bude zlobit, nebo co když to nebude perfektní, jo, a prostě bude to ztráta času. No, ztráta času to nebude, protože my když něco děláme, tak buď to se to povede, anebo uděláme nějaké chyby, zakopneme, ale my se přitom učíme, jo? Takže už víme příště, jo, tohle to nevyšlo, tak příště to musím udělat jinak, nebo vymyslet něco jiného, protože tudy cesta nevede, přátelé, ale to nevadí. Jo, důležité je, že jsme to zkusili a že nějakým způsobem rosteme a že odbouráváme ten strach z těch dělání chyb. A Bůh opravdu, on nechce, abychom dělali věci perfektně. Mu nejde o ten perfekcionismus. Mu jde o ten vztah. Mu jde o to propojení s náma.
Takže není to o tom perfekcionalismu, je to o tom, že Bůh se s náma chce propojit a chce v tom být s námi. No ale když my se budeme bát do něčeho vstoupit, tak pořád budeme stát na místě a nikam se neposuneme. A to není dobré, že jo? Protože pak to bude nuda. Když se rozhodneme jít do toho s Bohem a požádat ho o vedení, požádat ho o moudrost, požádat ho třeba o lidi, kteří nám budou na té cestě pomáhat. Protože kolikrát, když dostaneme nějakou vizi od Boha nebo nějaký dar, tak možná začneme se učit sami, ale pokud je ta vize skutečně od Boha, tak je to něco většího, než co jsme schopni udělat my sami. A prostě dřív nebo později přijdou lidi, kteří na tom projektu nebo na tom daru budou pracovat s náma, kteří nás budou podporovat, povzbuzovat a budeme na té cestě prostě s dalšíma lidma. Takže to je taky zajímavá věc. A jestli znáte příběh z Bible o Nehemiášovi, on byl vlastně v zajetí, myslím, u perského krále, byl tam jako vrchní číšník a on se dozvěděl, že ten izraelský národ nemá postavené ty ochranné stěny, ty hradby kolem města. Takže tam hrozilo, že prostě nepřátelé přijdou a prostě tam zabijou nebo vyvraždí, že? A hodně ho to trápilo, když zjistil, že ten jeho národ izraelský nemá postavené ty hradby kolem toho města. A tak ten král perský poznal, že něco není v pořádku s jeho vrchním číšníkem, zeptal se ho, co se děje, Nehemiáš mu to řekl a král se rozhodl, že ho propustí, aby mohl dostavět ty stěny, aby je mohl opravit. A nejen, že ho propustil, ale on také mu zajistil všechny věci, co k tomu potřeboval, materiály a dokonce ho tam poslal s vojskem, aby ho ochraňovalo, jo, na té cestě tam. Takže Nehemiáš tam přijel s tou vizí, že obnoví ty hradby toho izraelského města, toho izraelského národa. A co se začalo dít? Jo? On dostal tu vizi, Bůh ho tam prostě poslal na tu misi a když se to dozvěděli ty nepřátelské tábory nebo ty nepřátelské národy, tak co oni začali dělat? Oni se mu nejdříve smáli, že? Nejdříve se jim posmívali, ale vy jste to nebyli schopni vybudovat za léta a nevím, o co se tady teď snažíte a posmívali se jim. No a když začali vidět ten progres, že se opravdu stěny staví, ty zdi se opravdu dávaly rychle do pořádku, že? Tak se začali i obávat a začali posílat výhružné dopisy tomu Nehemiášovi. Snažili se ho zastrašit, snažili se ho vylákat a chtěli ho zabít. To byl jejich plán. A co mě se na tom líbí, je to, že ten Nehemiáš, on měl tu vizi, on měl tu práci od Boha, kterou dostal. A když mu začaly chodit ty dopisy a ty pozvánky na ty schůzky, kde ho chtěli zabít, tak on vždycky odpověděl, já na to nemám čas. Já nemám čas na to jít tam, protože já tady pracuji na božích věcech. Já nemám čas na to se o tom vůbec s vámi bavit. Takže když my máme nějakou vizi, a přijdou různé útlaky, přijdou různé prostě protivenství nebo řeči od ostatních lidí, že to nemá cenu, že ať to zabalíme, že to přece nedokážeme, tak my můžeme říct, ale já na tohle nemám čas, já jsem tady dostala nějakou vizi, já mám nějaký plán od Boha a já na tom teď pracuju a popovídáme si za rok, za dva, jak to prostě nejde, jo? Takže je i důležité mít kolem sebe lidi, kteří ve vás věří, kteří vás vidí stylem, jakým vás vidí Bůh, kteří vás vidí z té nebeské perspektivy, no, kteří se na vás nedívají podle třeba i vaší minulosti nebo podle toho, jaké máte kvalifikace, ale kteří se skutečně na vás dívají těma božíma očima, podle toho božího potenciálu. A s Bohem jsou možné i zázraky, jo? A já jsem častokrát viděla lidi, kteří přijali nějaký bláznivý nápad od Boha, co by chtěli dělat. A Bůh jim prostě otvíral dveře, ale přirozenýma očima, když to někomu říkali, ten nápad, tak člověk by si řekl, no, tak to chci vidět, jak tohle to dokážeš, protože tohle to je opravdu velké sousto.
Ale jestliže ten nápad je skutečně od Boha, tak on se postará o to, aby to vyšlo. On se postará o to, abyste byli propojeni se správnýma lidma, aby byly včas otevřený správné dveře. A já jsem teďka byla minulý týden s dětma na takové farmě, ona se jmenuje Exodus Farm a oni tam chovají koně a zároveň je to místo, kde přicházejí děti a jezdí na těch koních a mají to jakoby terapii. Jo? A ty děti často pocházejí z těžkých rodinných situací nebo mají nějaké psychické problémy a třeba myslí na sebevraždy a takové věci. No a ta paní teďka má, myslím, že mají na té farmě kolem 16 koňů. A ona říkala, my jsme získali tenhle pozemek, my jsme se sem přestěhovali a řekli jsme si, že si pořídíme koně jako jednoho, ale nikdy jsme nemysleli nebo nepřemýšleli o tom, že bychom měli prostě tolik koňů a že bychom provozovali nějakou jízdárnu. Jo? To vůbec nebylo v plánu. Ale najednou nás kontaktovali nějací lidi, že mají starého koně a že už ho nechtějí, že měl nějaký úraz a že už se o něj nemůžou starat, tak jestli si ho nevezmeme a že nám za to jako zaplatí, že se o něj postaráme, že už ho jako nechtějí mít u sebe doma, že už se o něj nemůžou starat. Takže oni toho koně přijali a prostě pomáhali tomu koni, aby se dostal z toho zdravotního stavu, aby na tom byl lépe. No pak se ozvali další lidi a že jim taky chtějí darovat koně a najednou začali přicházet různí koně z různých taky situací, kteří potřebovali prostě pomoc nebo byli po úrazech, takže oni vždycky se o ty koně postarali, trénovali je, jo. A potom najednou lidi se začali ozývat, hele, vy máte koně, můžu tam přijet a můžete povozit moje dítě, protože tohle a tohle se děje a myslím, že by mu to mohlo pomoct. A tak lidi se začali sami ozývat, oni nic neplánovali, žádnou službu neplánovali, žádné koně neplánovali, žádné děti neplánovali, že tam budou jezdit, ale najednou se to tak začalo dít. A dokonce jim město volalo a ptalo se, jestli jim může dohazovat takové případy dětí, které potřebují prostě nějakou terapii, ale třeba čekají půl roku nebo rok, aby se dostali na to místo, protože je to tak plně obsazené, tak jestli mezi tím můžou chodit tam na ty koně. A oni řekli, tak jo, dobře. A oni vlastně fungují na bázi těch darů, jo? Takže oni to nemají jako biznis, ale mají to, že lidi jim posílají dary. Takže z toho oni žijou, z těch darů. Mají tam 16 koňů a pomohli strašně moc dětem, aniž by cokoliv propagovali nebo něco rozhlašovali. A jeden z těch příběhů, co mě hodně jakoby zaujal, byl, že například tam přišla holčička, která vůbec nemluvila. Já ani nepozdravila, když tam přišla. Oni posadili na toho koně. Ona začala jezdit na tom koni jakoby pomaličku, že je to tam vedli a najednou se rozpovídala, začala mluvit o tom koni a začala říkat další věci a když už bylo potom, tak ji zase sundali z koně, ona zase přestala mluvit a prostě sedla do auta a odjeli jakoby domů a najednou to auto se otočilo, vracelo se zpátky a ta sociální pracovnice, co ji vlastně přivezla, tak tam běžela za tou vodičkou, co vedla toho koně a říkala, co jste to udělali, co se stalo, řekněte mi to, co jste udělali s tou holčičkou? A ona, nic, my jsme jenom povozili na koníkovi, my jsme nic nedělali. A ona, ta sociální pracovnice říkala, ona mluví. Ona prostě léta nemluvila, ona neřekla ani slova, a ona najednou mluví. A ten stejný den volali rodiče té holčičky a byli v šoku a vyptávali se, co se stalo a co tam udělali, že ona začala mluvit a říkali, že předtím nemluvila a najednou začala mluvit. A ta paní, co vlastně vedla toho koně, ta, co nám vyprávěla ten příběh, tak říkala, ona se jenom vozila na koníkovi a tam prostě to bylo jenom to, že to propojení s tím Bohem, že Bůh na to má tu svoji ruku, že to byl ten boží nápad, aby se to všechno odehrálo a ta služba prostě vznikla ne od nás, ale z něj. A najednou my vidíme takové zázraky a tohle je jeden z příkladů, který říkala. Ale tím, že Bůh tam prostě na tom je, tak tam jsou ty otevřené dveře pro toho Boha, aby on tam pracoval. Takže mě to hodně povzbudilo, že i když prostě my kolikrát nevíme, co nás v budoucnu čeká, tak Bůh už tam naplánoval taková dobrodružství.
A bylo to opravdu krásné slyšet ty příběhy, jak Bůh si používá i takové věci jako koňskou farmu, a jak tam vozí prostě děti, které mají nějaké traumatické zážitky nebo nějaké psychické problémy a vidět, jak těm dětem to pomáhá a jak se jich Bůh dotýká. Takže to je jeden z příkladů, co jsem chtěla říct. A na závěr bych vás chtěla povzbudit k tomu, abyste skutečně kolem sebe vyhledávali lidi, kteří ve vás věří. Je to opravdu důležité pro ten růst a pro to, abyste i věřili vy sami v sebe. Je to povzbuzující mít kolem sebe lidi, kteří vás vidí tak, jak vás vidí Bůh. A mně se líbí, co řekl Dan McCollum. On je vlastně jeden z mých oblíbených pastorů, kazatelů. Vždycky chodí v boží lásce a opravdu to z něho vyzařuje hodně, že má rád Boha a lidi. A on řekl, ta nejpravdivější věc o vás je ta, jak vás vidí nebe. Jo? To, co říkají lidi kolem, nebo vaše zkušenosti, vaše minulost, to není tak důležité a není to tak pravdivé, jako to, co o vás říká nebe a jak vás vidí nebe a Bůh. Takže vás chci pozbudit k tomu, abyste se nebáli vykročit do těch svých darů a abyste skutečně hospodařili dobře s těmi dary, které vám Bůh dal. A není to jen pro nás, ale je to i pro ostatní lidi, abychom je inspirovali, abychom přinášeli to Boží království na zem. A věřím tomu, že to i otevře a prohloubí ten vztah s Bohem, když se pustíte do těchto projektů a věcí. Ať je to psaní knížky, pečení koláčků, já nevím, práce s dětma, učitelství, na tom opravdu nezáleží, ale jestli je to něco, co vás tam volá a víte, že máte jít tímhle směrem, tak začněte dělat postupné kroky k tomu, abyste se tam dostali. Tak já se ještě na závěr za vás pomodlím. Děkuji Ježíši za všechny lidi, kteří teď video sledují a já se modlím za Boží přítomnost, za Boží pokoj a za vize od tebe, abys jim ukázal, k čemu ty je voláš, k čemu ty je vedeš, abys jim ukázal ty příležitosti, otevřené dveře a aby ten strach odešel ve jménu Ježíš z jejich života. Oni se nebáli vstoupit do toho, do čeho ty je povoláváš, aby se nebáli odkrýt ty dary a začít je používat, které ty si do nich vložil. Amen.